Hezký den, vážení přátelé. Pokládali jste si někdy otázku, jak napsat kvalitní článek, který bude přitahovat stálou pozornost? V minulém díle vzdělávacího programu Škola infopodnikání jste si založili svůj profil autora a patřičně jste si jej vylepšili. Dnes se naučíte, jak na životbezhranic.cz vytvořit články, které k vám přivedou celé zástupy čtenářů toužících po vašich znalostech a službách. Proč vůbec psát pravidelně články? Má-li vám přítomnost na životbezhranic.cz přinést výdělek založený na vašich znalostech, musíte si nejprve u svých čtenářů potenciálních zákazníků vybudovat neotřesitelnou důvěru. Proto dříve, než jim na svém profilu autora nebo na svých osobních stránkách nabídnete placenou službu, musí vás nejdříve poznat, stejně jako vy máte možnost předprodat jim přínos určitého produktu či služby. Máte tak příležitost ovlivnit rozpoložení jejich mysli předtím, než je požádáte o objednávku. Pokud vás zajímají další informace ohledně jak psat článek, klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si článek celý. Přejeme vám hezký den a uvidíme se na druhé straně.